Je nový server, prázdný. Však to říkám celou dobu. A já jsem se chtěl zeptat Atyho, jestli už se to může napojovat nebo ne. Proč by se nemohlo? No a jestli to funguje už nebo ne, protože... Jestli jsi to byl... Dobre. Enesis. Hej kámo, já jsem to viděl, hej, tak to byl dobrý záběr. Úplně na tebe dva naletěli, úplně jak by ti chtěli znásilnit. Dvaja tam na mňa naleteli, už sa to nedalo ustrieľať. A bylo to zárovací? Bolo, no. bolo. Úplně do něho jde. Takže... Enesis CZ To 1321. na něho naskáká. Enesis CZ. Takže, 1321. aký máme počet? Traja? Lebo ja som vyšiel na strechu a oni sa tam štyria spustili na mňa všetci s nožíkmi, vieš? A to sa nedalo ustrieľať, jedného som ustrieľal a zatiaľ som strieľal do toho ďalšieho a ten ma knajfol.